Nápravné zápasy máte za sebou, jak by se zhodnotil? Tak paradoxně nám vyhovovaly spíš ty extraligový týmy než ty první lize, ale jak už jsem říkal na tiskovce, no moc, nebo já osobně ty výsledky nepodceňuji ani nepřeceňuji, ale prostě pořád je to příprava, hraje se ve slepované sestavě, a což samozřejmě není výmluva, protože dělají se tam zbytečné chyby a nebude to lusknutím prstům, aby se to prostě odstranilo do toho prvního kola, takže já doufám, že budeme kompaktní a že ty chyby odstraníme a že v prvním kole se popereme o vítězství. Jsem říkal na tiskovce, hodně víc mě těší, než kdybych byl zvolen vedením nebo trenérama, o to, že to je od hráčů, protože ty se mnou tráví v kabině čas, takže toho si cením hodně víc. Do šance ligy se stoupil Zlín a ambiciozní budou i další kluby, jako očekáváš kvalitu soutěže? Tak ta kvalita si myslím, že bude lepší než loni. Já bych byl radši defenzivnějším týmem, kdybych víc vyhrával, radši budu, samozřejmě rád dávám góly všechno, ale nejdůležitější jsou vítězství. Nemyslím si, že je důležitý, jaký hokej přímo se hraje, ale jaký hokej vede k vítězství, takže budu rád za vítězství.